Ahoj, děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5, plný čtverec, a vidím, že tu pětku nás Matýsek bude učit psát. Podíváme se do prvního cvičení, no a hned se podíváme na animaci, kde nám to Matýsek předvede. Tak, jak jsme říkali, bude nás učit pětku, číslo 5, pět, psát, a kde pak ho začneme psát? Aha, tady. Takže začneme takovou čárkou dolů, to je jakoby krček, a potom se zastavíme a připíšeme k tomu bříško. Tak, aha, zvedneme tušku a doděláme zleva doprava rovně čepičku. Tak, výborně. No a. To trénování na těch dvou řádcích už provedeme společně. Tak vrátíme se do cvičení, vezmeme si tušku a zkusíme to tady na té kartě. Tak jak to tam bylo? Krček, bříško, čepička. Jinou barvou. Krček, bříško zvedneme nahoru. Čepička, ještě jinou barvou. Krček, bříško, čepička. Snažíme se udržet se na té čáře a nevět z té silnice. Tak, ještě jednou si to zkusím. Vy si to také zkuste všemi možnými barvami. No a jdeme na ty řádky. Ořezaná tuška, samozřejmost, osezení, už nemusím mluvit, to už víte, jak se má sedět, tak se do toho pustíme. Tak je ještě jednou obtáhnu nad. No, tady jsem začal dělat veliký břicho, takže ještě krček, bříško, čepička. Tak začínám na té druhé pomocné lince dolů a bříško se dotkne řádku. No, trošku vlnitý bříško. A na druhé pomocné lince potom dodělám čepičku. Tak, krček, bříško, čepička. Tam dole se mi moc nedaří. Krček. No, a teď jsem zase udělal velké břicho. Tady dělám takovou anténu. No, musím trénovat ty pětky. Tak tadyhle už to bylo trošku lepší. Krček, bříško, čepička. Tak tadyhle by byla asi nejlepší obtažená. Krček, jo, Maria, to je břicho. Čepička. Tak druhý řádek, tam už budeme psát samostatně. Neobtahovat tečkované. Ne. Tak ještě jednou. Možná, že kdybych si srovnal sezení, takže se mě bude dařit lépe. Tak teď jsem se trošku narovnal, ty nohy jsou opravdu opřené, tak jdeme pokračovat. Krček, bříško, čepička. To by šlo. Možná další krček. Tak, krček, další, bříško, no to je teda pořádný břicho. Čepička, no pěkně pupkatá. Ta pětka, tak trošku zhubní, krček, řížka, čepička. Dodržujeme mezery. Že jo? Protože potom by to už nebyla pětka, ale to by, by jsme psali jiné číslo. A to se budeme učit později. Tak, tohle to je zase nějaký moc velký hubeňour. No, nevím, třeba taky se vám takhle budou dařit. A třeba i líbit. No a tahle to má zase větší břicho. No, tak takhle jsem to stvořil já, která se vám nejvíc líbí. No, já bych řekl, že tahle, no, ona ani jedna není pořádná, no ale stejně, aspoň tuhle si vyberu. No ale v každém případě vám držím palce, aby ty vaše pětky dopedly daleko lépe než ty moje.